Další zvířátko zase. Nemáme krokodýla, ukážu ještě. Teď jste se naučili chodit přes špičky, ruce dáte, ale to je jenom ten point. Honzo, ale to ještě teda musíš ukázat toho. To nejtěžší, tu ještěrku. Ještěrku. To bylo co tohleto, Petře? Počkej, zadek má být na zemi? Já už si zkrátím. Ne, zadek je na vrchu. Jenom ramena. Ještěr. Ještěr. Tak kde se dá najít tady tak? Zase opakuje ještěra. Není na to nic. Dobrý. Copyright Petr Tatalák. Máme někde napsaný, možná budu dělat tomu dýšku ještě. Anoši, pojď to taky zkoušet. Pro armáďáky. Jsem rád, že jsi Peťo z Olomouc. Tohle bylo na zemi, jako kdyby na zemi. Teďka na zvířátka, které jsou jako kdyby vejš. Takže první jednoduchý pes běží normálně. Hyena. On se zvedá na rukách. Majko, Martine, pojďte, jdem. Včera jste měli energii a najednou nic, jo. Jedem, Davide, pojď taky. Já bych si odpočinuli trošku za kačejky, znáte. Takže zase tady se snažte spíš jít přes špičky. A když chcete, aby zabírali trošku, tak nesedí úplně dole. Ale mají trošku zvedlý, takže zabírají stehna a jdou normálně dopředu. Tak. Mně připadá, že jdeš přes paty, to mi No jako nepřipadá. přes to, ale na špičky. Pak samozřejmě další, co znáte vy, je žába, takže zase skáčí pěkně. Tak, pak další běhací zvířátko je opice. Opice běhá bokem, takže neběží rovně, ale jdou ruce a nohy jako kdyby bokem. Jdete tady to Jo, to je hodně. Je opice. Tam musíte mít zároveň váhu, co neběžíš to je špatně, ne? Tam běžíte z nohy. Pojď taky zkusit. Já nemůžu, já jsem otřesený. No jasně, a už tak nejde. Tak. Znamený malíček, já nemůžu. Neudělal to. Takže to byl jako kdyby jednotlivec. A teďka to jde ve dvou. Takže je dobrý vždycky mít k sobě jako kdyby, aby byli váhově vyrovnaný, aby se ten jeden netrápil a druhý jako kdyby nic nedělal. Tak. Úplně ke mně. Někdo vyrovná. Někdo jiný mě bude Co po rukou nemůžu moc. Ne, ty nebudeš nic dělat, já budu doma. Takže první, lehni si dolů. Na břicho? Na záda. Na záda. Na záda. Tak to já bych mohl si lehnout na záda. Ne, ale ten něco bude dělat. Tak dívejte, je to jednoduchý, je to panda, jo? Jak má panda zvířátko, takže já jsem takhle nad ním, tady mě chytne přes ruce, nohama se chytne. Ty vado, to je dobrý. To musíš nohama kolem pasu, jo? Ne kolem pasu. Kolem mýho pasu a zvedni se nahoru. Tak, takže začínáte v téhle pozici. Já jsem jí obovky. Základ je, že musíte na špičkách a jdete doma dopředu. Ty vole, ten měl 18 kedlíků, víš, jdeš, vole. Dělej, já to musím vodu. Dělej, drž se, dělej, vlastně. Dobře. Když se pořádně chytí, Vole, ten se tam musíš žlutej, vole. To je vlastník. Žlutej musíme, žlutej, dělej, drž se, vole. Dělej, drž se. Dobrý. Mohl bych si to zkusit s nějakou holkou. Je tam. Jo, takže tady, když pak chcete zdokonalit ty lidi, To bylo všechno, co udělal dneska. tak dívejte, abyste zdokonalili, tak oni by měli stát v této pozici, tady na špičkách. Tak, aby posilovali kotníky a ty vazy, takže jde v této pozici vlastně. Tady a tady posiluje. Takže přes celý chodidla, tak je pevně zapřené. Tak další. Ten je magor.
Tak půjdeme další. Jasně, jdeme. Pojď. Teď jsem zase na 4, ty jdeš na mě, vylezeš na hrb. A chytnej se mě jenom rukama přes prsa. Lehni si, lehni si. To je ploštice. Vlastně to dám, pojď, dělej. Nedáš, během si někoho lehčího. Běžte tam, ty. Dušané, pojď, čup na mě. Běž tam. to teda... Dušan má lehčí kosti. A ví jo. Prosím vás, tenhle cvik je jiný v tom, Že to těžiště, víš. že se vám mění těžiště ty zátěže. Jo, dole jste měli To je velbloud, to je velbloud. A tady se vám ten člověk hejbe. Jo, takže tady se vám vlastně hejbe na zádech, takže musíte pracovat s tím, že za ten zadek. zase různý disbalance. Tady, druhou tady. Tak je jasný, velbloud, půjď na záda. Takže velbloud, jasný, hop, vyskočí. Běžím, to znáte. Ty vodě, on si bere čím dál těžší za to. Zatížení, Honza. Jo. Pak je tady další pro holky, koukám. Pojď zepředu. Odrážet se od Tady sase. zase na mě. Jo, hop, vyskoč na mě. Takže vlastně máte vám někde úplně jinde. Vem si Janu. Je to liška nebo vrtulník, že si ho chytám tady, hop, a nesu si ho, jo? Na západní frontě tohle. A teď s ním jebne, dívej. Mrkev. Víš? A na to kolínko, jak ve wrestlingu. A Když Petr dětem řekne, tak děti, dneska půjdeme do zoo. Jo, oni Tak to špědí, není no. úplně zábava. Tak, pojď sem ještě, vezmi si jenom. A zároveň zase? Ale pro ty děti tohle není úplně. Tak, další věc, To nesmíš dělat asi všechno, ne? zachytí se. Další věc, jednoduchý posilování. První věc je, že on se bude zvedat. Já jsem tady zapřenej, ten, co tady stojí, trénuje postoj. Honzo. Ten je tady zapřenej, Honzo, to jak děláme by s schopnej manželkou. být se zvednout. No, takže já ho držím. Ona u toho nemá kopačky. No nahoru, pojď břichem. Manželka u toho nemá kopačky, vole. To budu muset zavést. To je pro něj cvičení, Jo. dělej. Pomoct, že mu dáš ty kolena dovnitř, tak on se ti opře Jo, o to. kus další ještě lež na zemi. Hele, že mu to je jednodušší. Pojď, mu dáš ty kolena k sobě, on to má jednodušší trošku. To samý, jak jsem si zapsal? A další věc je, že on se vlastně natáhne na vás a já se ho budu zvedat. Takže já mám tady, přitáhni se ke mně, jsem tady, vednu se s ním nahoru a jdu nahoru. Zase dolů do dřepu a zase si mu takhle na 4. Už máte vlastně na bederní páteř. Ty jo, Jano, pojď! Takže Teď je to cvičení pro toho, co je nahoře. Nebo to bylo i to Ty, aby si neskončil jak Kulínský, hele. narovnám, dolů, hop, dobrý. Dej mu špolštář pod zadek. Se narovnám a jdu nahoru. Všechno je práce nohou a celého těla. Nesmí to udělat tohleto. Jo, jak jsem v tom, jdu dolů, tady si ho takhle natáhnu A a jdu zvířátko nahoru. tohleto je, Hop, Už je úplně jedno. zvířátko je, vymysli říct. Kamasutra. To jsme ze zoo přišli jinam. Takhle chodí o gorily. To bylo zvířátko. Gorila. máme třeba gorilu. Jo, takže tohle, těhle cviků se dá vymyslet hodně. My máme doma surikatu, ona to vůbec nedělá. U dětí dělám jenom to, že cvičím ten základ, jednotlivce. Ve dvojicích už to je špatný, protože tam by si mohli něco udělat. Už je tomu cíli, jo. Jo, A tak to plazení a tohle to je super, ne? je, když jim to dáte na konci tréninku, Čili tady to dávat na konci tréninku z logičkou, jo? je to takový jako kdyby posilovna, celkový protažení. A jako Kdyby se to dali na začátku, tak když je to moc dáte na nabíme, začátku, jo? můžete, ale musíte to dát v nižší intenzitě a méně opakování. Aby se jako kdyby nezazdušnil už na začátku. Počkej, to má opakování, jo? Takže jenom 300krát. Jo, takže vidíte nějakých 15 cviků máte, prodloužíte třeba jednou a můžete jít frekvenčně, takže teď jsme to šli pomalu,
Vy budete stára rychle a budete popohánět, aby to šlo rychle. A nebo týmově to zahrát, víš, za etapy, Tak, jeden bude dělat takže to je tomuhle. Plus další. Bylo by zajímavé, aby závodila mezi sebou. Jako dvě třetí Ne, problém je, když poslouchejte, když budou závodit, tak oni budou všichni tu techniku. A jde o to, že celé to plazení by fakt měli ležet na zemi, aby prostě si nepomáhali. Vyhrává ten, který to bude dělat poctivě. Teď záleží, jestli to chcete, aby to šli technicky dobře, anebo aby to šli prostě na rychlo. No, takže záleží potom už na vás. A pak jsou týmový, jako nebo pro ty dětská různé zábavy, kdy vlastně spolupracují v týmech. Takže si ukážeme 3 rychlé cvičení, už tady je oběd. Nebo jestli chcete... Ivane, už je oběd? Takže rozdělte se jako kdyby... Dobrý. Rozdělte se na 2 půlky rychle. Pojďte, uděláme si jenom takový minutky rychle. Pojďte, kdo vládnete pohybem. Trošku jenom. A tam je do půlky. Druhá půlka je Kajka, první půlka jsem já. Tak, já už regeneruji. Za ruce udělejte jako kdyby řadu vedle sebe. A ta druhá řada stoupne vedle. Pojďte sem, ta druhá řada. 2, 4, 6, tak ať děláte vedle.